Modelu ploché země jsou světla slunce a měsíce trvale vysící nad povrchem země paralelně k němu. Z našeho pohledu se dva světelné zdroje zdají vycházet na východním obzoru, dosáhnou svého vrcholu vysoko nad hlavou a poté klesnou pod západní obzor neunikají na spodní stranu ploché země, jak si často představují posmívající se odpůrci, ale spíše rotují soustřednými hodinovými ručičkami po obvodu od tropiku k tropiku. Vzhled východu, vrcholu a západu je způsoben obecným zákonem perspektivy, kdy vysoké objekty se zdají být vysoko nad hlavou, když jsou blízko, ale na dálku se postupně zmenšují směrem k mizícímu bodu. Doktor Samuel Robotem napsal, že i když je slunce neustále nad a paralelně s povrchem země, zdá se, že stoupá k nebi od rána do poledne a poté klesá a zapadá pod horizontem večer. Vzniká z jednoduché a všude viditelné milostné perspektivy, hejno je ptáků, když přelétává nad plochou nebo bažinatou krajinou, vždy se zdá klesat s tím, jak ustupuje. A pokud je hejno rozsáhlé, první pták se jeví nižší nebo blíže k horizontu než poslední, nejvzdálenější světlo a řada lamp se jeví nejnižší, i když každý má stejnou výšku. S těmito jevy na paměti bude snadno vidět slunce, i když je neustále paralelní s povrchem země, vypadá, že stoupá při přiblížení a klesá po opuštění polední polohy. Co může být běžnějšího než pozorování, že stojíme na jednom konci dlouhé řady lamp? Ty nejbližší nám se zdají být nejvyšší a ty nejvzdálenější nejmenší. Zatímco jak se pohybujeme směrem ke druhému konci série, ty, ke kterým se přibližujeme, se zvětšují a ty, které opouštíme, se postupně zmenšují. Je to běžná perspektiva, že objekt se zdá být nižší a nižší, jak se pozorovatel vzdaluje od něj stále více a více. Kde každého vyzkoušet experiment pozorování majáku, kostelní věže, památníku, plynové lampy nebo jiného vysokého objektu ze vzdálenosti jen několika metrů a pozorujte úhel, pod kterým je pozorován. Jak se vzdalujeme, úhel, pod kterým je pozorován, se zmenší a objekt se bude zdát nižší a nižší. Jak se vzdálenost pozorovatele zvětšuje až do určitého bodu, kde se spojí linie pohledu na objekt a zdánlivě vzestupná plocha země, na které stojí, s úhlem, který tvoří bod ztráty nebo obzor, za nímž bude neviditelný. Obhájci kulové země často tvrdí, že vysvětlení pohybu slunce dle ploché země je nesprávné a vyzývají plochozemce, aby dokázali, že pokud slunce zmizí kvůli perspektivě, dobře vybavený fotoaparát by měl být schopen ho vrátit do plného zorného pole poté, co zapadlo, stejně jako lodi, které zmizí za obzorem. Realita však ukazuje, že vrátit slunce ze vzdálenosti přes 5000 km je mnohem složitější než vrátit loď z několika kilometrů daleko. Navíc se lodě pohybují obvykle pouze rychlostí několika kilometrů za hodinu, zatímco slunce se pohybuje rychlostí přes 1600 km za hodinu. Vodno příležitosti pro pokus o tento experiment je tedy velmi krátké, pouhých několik minut. Nejprve počkejte, až slunce zcela zapadne pod obzor, takže uvidíte jen polovinu a ujistěte se, že druhá polovina není viditelná. Potom použijte fotoaparát s dostatečným zvětšením a přibližte si na polovinu zapadajícího slunce, což by vám mělo umožnit vidět celé slunce znovu. Poté, když přiblížíte a oddálíte, slunce se bude zdát, že stoupá nad a klesá pod obzor, často s významnou částí oblohy, která se objeví pod sluncem. Tímto způsobem lze jednoznačně dokázat, že slunce se jednoduše pohybuje od vaší pozicí a neklesá fyzicky pod zakřivení kulové země, jak tvrdí zastánci heliocentrického modelu. Každý, kdo kdy chodil po Zemi, viděl na vlastní oči, že slunce, měsíc, hvězdy a planety, každé světlo na obloze, se otáčejí nad a kolem nepohyblivé Země pod našimi nohama. Je také zjevné, že slunce a měsíc jsou přibližně stejně velké a relativně blízko Země. Nejsou 400 čtyřistakrát vzdálenější ani miliony a miliony kilometrů vzdálené. Opustit své smysly a každodenní zkušenosti ve prospěch takových nepodložených fantazí scifie je klam apelování na autoritu tak extrémní, že to věřícího s vymitým mozkem zanechá bezmocného důvěřovat svým vlastním přirozeným instinktům a navždy je poté změnil na fantastická vysvětlení astronomických šarlatánů.